Krásný pondělní večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Doufám, že jste měli úspěšný den, že se vám všem přátelé moc dařilo a jsem tady opět s vašimi oblíbenými komentovanými večerními zprávami. O to vás nemůžu ochudit ani na cestách. Je to pro mě trošku složitější v tom, že vždycky musím někde zastavit a chvílema si pročítat zprávy. Každopádně jdeme na to, přátelé. Já začnu u té nejdůležitější zprávy, kterou jsem dneska nakousl na kávě s Vojtěchem, a to je prolomení, totální prolomení charkovské obrany, jestli vůbec někdy nějaká obrana charkovská existovala. Já se vůbec nedivím naštvání některých ukrajinských velitelů, protože těch finančních prostředků na tu obranu, aby byla vybudovaná, tak jako si ji vybudovali Rusové z druhé strany, tak aby tam byla. A ona tam žádná není z největší pravděpodobností. Alespoň takto vypadají zprávy, které prosakují teďkon na veřejnost, a není důvod tomu nevěřit, že to takto je. My tady celou dobu upozorňujeme na to, že je cosi schnilého v království dánském, jak se říká, a že něco tady tvrdí mainstream a realita je úplně někde jinde. Tak si myslím, že tohle je naprosto vypovídající, protože když si člověk opravdu spočítá to množství peněz, zbraní, techniky, nasazení životů a tak dále, tak tohle to je opravdu velmi zvláštní. Už se nemluví o tom, že by Rusové vybírali čipy z ledniček a mrazniček a tak dále. Ledniček. Nikdo nic takového už neříká. Naopak říkají, jak Rusové dělají chytře tu válku, že využívají těch slabin ukrajinské obrany. No ale když se ukáže, že ta obrana v podstatě žádná není, tak to je potom těžké. S tím se, přátelé, pojí druhá zpráva, a to vyslání diplomatické nóty všem zemím, ve kterých jsou ukrajinští muži, kteří by měli bojovat za svoji zem. Já se jim vůbec nedivím, že se jim nechce bojovat. Teďko nedávno jsem četl článek Ukrajince, který je na Bali. Je tam hrozně spokojený a samozřejmě se mu nechce jít prolévat krev za jakoukoliv mocnost. Vůbec se mu není co divit, přátelé, protože komu z nás by se chtělo. Ale po nás se to chce. To je velmi jako zajímavá věc. S tím se pojí zpráva, že jsme na obranu vydali 1,37% HDP místo 2%, ke který jsme se zavázali v roce 2006. A to je zvláštní, ne? Že najednou neví, kde mají 10 miliard, přátelé. Také na kávě s Vojtěchem jsme probírali. Můžete si to pustit, protože vás tohleto téma poměrně dost zajímá. Já se tomu vůbec nedivím, mě to zajímá také. Protože kde se teda neprofinancovalo těch 10 miliard? Těžko říct. Profinancovalo se 101 miliard a když si k tomu vemu ty nákupy letounů, to, že tady měla být náhrada za bojová vozidla pěchoty, ta CVčka. Kdo to asi tak bude mít v kapse, přátelé, co myslíte? Docela mě rozesmál poradce premiéra, ten, co je nejvíce vidět, pan Pojar, který prohlásil, že veškeré ty humanitární organizace nefandí tomu lepšímu západnímu světu. To je samozřejmě s odkazem na to, co se děje v Izraeli a podobně, protože prakticky všechny organizace celosvětové upozorňují na to, že tam dochází ke genocidě a že to není vůbec adekvátní k tomu, že je tady hon za teroristy. No tak já myslím, že stačí mít otevřené oči a uši a koukat kolem sebe, zjišťovat si ty informace relevantní, a člověk potom není z ničeho tak moc překvapen. Německý ministr obrany Pistorius je na návštěvě ve Spojených státech amerických a prohlásil tam, že Německo konečně po 79 letech upouští od pacifismu a že bude zbrojit tak, že budeme všichni koukat. Tak já myslím, že už koukáme, na Ukrajině staví ty fabriky, než jim to Rusové vybombardují, a chtějí se zase vrátit do čela Evropské unie, ale to hospodářství trpí.
Tak co se dělalo v minulosti? No, začalo se zbrojit samozřejmě. Všimněte si, že tuto doktrínu začaly razit už prakticky všechny státy Evropské unie a mě to opravdu připomíná roky 1934 až 1939. Bohužel teda, musím říct, a nemám z toho vůbec žádnou radost, protože evidentně si prostě nevážíme, přátelé, že žijeme dlouho v míru a mnozí si asi chtějí zopakovat ty hrůzy, války. Já teda mezi ně rozhodně nepatřím a věřím tomu, že drtivá většina čtvrtého odboje tady nepatří mezi ty, kteří by si chtěli znovu zopakovat ty naprosté hrůzy, které se děly v 50. letech. Ve 40. letech 20. století. Tak, abych to řekl úplně přesně. Takže nevím, co víc tady k tomu dodat. Když se podívám na ty výdaje, které dávají ty jednotlivé státy na obranu, tak je to úplně nechutný. Jo, vemte si třeba Polsko. Polsko dává 4% hrubého domácího produktu. Jo, do toho tady máme země mimo Evropskou unii, jako je Turecko, to má celou dobu velice silnou armádu, takže nevím, jako co ještě víc, jak chtějí zbrojit. Ale každopádně je mi naprosto jasné, že ten výsledek z toho, ten konec, bude v tom, že to budou chtít taky někde použít, ty zbraně. Protože ono to v tom začátku vždycky pomůže tomu hrubému domácímu produktu. Bývá to většinou na úkor těch jiných odvětví. Ale já osobně se pořád domnívám, že je daleko lepší stavět nové silnice, přispívat na školství, na gramotnost a tak dále, vědu, výzkum, než spát peníze do válečného úsilí. Vůbec nechápu, co je v lidech za zlobu, že za každou cenu si musí neustále dokazovat, že dokáže někdo vyrobit lepší zbraň, že si tady vyhrožujeme atomovými zbraněmi. K čemu je to dobré? To jsem do dneška nepochopil. Je to pouze nátlak na ty ostatní státy a vzájemně se držíme v šachu. Nemá to pro mě žádné jiné logické vysvětlení, přátelé. Když se podívám na nějaké ekonomické ukazatele pro Českou republiku, tak to teda vůbec nevypadá dobře. Nechápu, kde bere vláda Pětra Fialenka ten svůj optimismus v tom, že jsme z nejhoršího venku a že už je to všechno v pohodě, protože když si k tomu vezmete data ze Spojených států amerických, tak tam skutečně hrozí úplně to samé, jako jsme tady zažili více než před dekádou u té nafouknuté bubliny, hypoteční bubliny, kdy si tady pořád jako chceme tvrdit, že když nemáme ani na motorku, tak můžeme odcházet s klíčemi od baráku, který má 400 metrů. No prostě nemůžeme. A že se tady prakticky ve všem, jak jsem říkal třeba v co týden dál, hrubý domácí produkt a tak dále, byť dneska dostanete klidně v jeden den dva naprosto rozdílné výpočty a už ani člověk neví, co z toho má, nemá brát vážně. Takže přátelé, já bych pro vás strašně rád měl nějaké lepší zprávy, pozbudivější zprávy, tak věřím, že se toho určitě dočkáme dříve nebo později, ale teď je ta situace opravdu velmi vážná a je to daný neschopností politiků, kteří jsou čtvrté kategorie a nejsou schopni se pořádně domluvit. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.